Ahoj, zdraví vás Pavra.cz, CB2. V minulém tutoriálu jsme docela podrobně rozebrali navigaci. Pojďme ji tedy dokončit tím, že si ukážeme teď, jak přilétnout s Hornetem na čas. Jak přiletět na waypoint, na který máme nastavený TOT čas. Zároveň to spojíme s další novinkou, která vyšla na podzim, a to je laserová Puma GBU24. Která rozšiřuje možnost i dopravit chytrou munici taky na čas, jak má i munici Time on Target též. Takže pojďme tyhle ty dvě featurey Horneta spojit dohromady v jeden tak 25 minutový tutoriál. Takže jo, jdeme na to. Takže nejdřív si ukážeme, jak nastavit Mission Computer. Krása. Abychom mohli přilétnout na čas. Tak z Mission Editoru máme nastavenou trať, kde Waypoint 6 je náš cílový bod, na kterém se nachází most, který máme zničit. Trať je udělána tak, že poslední ten lag mezi waypointem 5 a 6 je i směr toho mostu, který máme zničit. Což je směr 3, 3, 1, true. Tak a velitelství nám stanovilo, musíme ho zničit v 7 hodin 12 minut lokálního času. Takže půjdeme do HSIčka na stránku data. Tak. A tím, že Waypoint 6 náš cílový bod, tak si ho tak určíme. Na stránce data v sekvenci, kde máme přidělené waypointy, dáme sequence UFC a vložíme target waypoint 6. Tak, tím se nám zaboxuje waypoint 6. A abychom teda nastavili čas, time on target, je třeba, abyste měli nastavený menší waypoint, než je teďka ten waypoint 6. Uvidíte proč. Tak, a jelikož budeme nastavovat time on target, těch 7 hodin 12 minut, musíme to udělat v čase UTC. Teďka je čas Zulu, UTC čas, o 4 hodiny menší než je lokální čas, protože jsme v Gruzii. My musíme do Horneta zadávat tento UTC čas, což znamená ne 2 hodiny 50, ne 7 hodin 12 minut, ale zadáme 0, 3 hodin, 12 minut, 00 sekund. Potvrdím Enter, tím se nám vloží na waypoint 6. Tak a ještě mezi tím waypointem 5 a 6 budeme chtít bezpečně letět vyšší rychlostí, aby nás nezasáhl protivník. Což je lepší vždycky letět na cíl vyšší rychlostí, takže nastavíme ground speed 500 uzlů. Ale s tímhle nastavením uvidíte zádrhel po těch 3 letech, co máme Horneta. Ten Hornet těch 500 uzlů nakonec neumí vypočítat. Ale chci vám to tady ukázat a vysvětlit. Tak, pojďme na HSIčko. Detailně. Tak, nastavím waypoint 2 a letíme na waypoint 2, jedničku jsme prolítli. Takže tady teď vidíme, že když máme zadaný čas na waypoint 6, tak nám to propočítá na waypoint 2 nějakou doporučenou rychlost, kterou bychom měli držet, což je 474 ground speed. Takže na tuhle rychlost budeme muset přidat a držet ji. Zároveň na head-upu vidíme i nastavení pro rychlost, které by nám mělo sedět.
tak, že tuhle šipku dostaneme na tenhle ten střed, což je ta doporučovaná rychlost, která je zobrazená tady. Takže teďka jsme pomalí, když bychom byli vpravo, tak budeme zase rychlí. Takže na ty SA page si to všechno mážete od kontrole. Tak a když se na to koukneme detailněji, tak když přeskakujete waypointy, tak vidíte, že se ta rychlost různě mění. No protože ta je vzdušnou čarou, ta rychlost se propočítává ne přes tu trať, ale vzdušnou čarou teď k waypointu 5. A jakož ale chci přeletět i dvojku, tak letíme na dvojku. Tak a já si trochu nadbydu toho času. Mám si tam nějakou rezervu, tak poletím o něco rychleji. Tím pádem, když letím rychleji, tak ta doporučovaná rychlost začne pak klesat. Takže je to jednoduché. Tak vyrovnáme a nastavíme autopilota. Tak a proč nepřejíždět přes ten waypoint 6, což je náš cílový bod? No protože když přejedete, tak jste vlastně ukončili celou tu trať a ten waypoint, to zadání, vám zmizí. Tedy musíte zpátky na data, musíte zpátky dát aspoň waypoint 6 a musíte znova zpátky vložit ten daný čas. Jednak rychlost i čas TOT je zase 0,3, 12 minut, 0,0 vteřin. Tak a zase vám to začne propočítat. Zpátky k waypointu 2. Tak, ale tady vidíme, že když dám waypoint 6, tak tady mám fixně tu ground speed. No, to je v tom za ten zádrhel, toho Horneta, že on vám přesně tu trasu vypočítává na tu doporučenou rychlost, kterou tady máte. Když budete držet 464, tak přesně doletíme v ten čas 7 hodin 12 minut na ten waypoint. Vlastně nebude to brát tu rychlost 500 uzlů. Když bych, jakmile přepneme z waypointu 5 na 6, tak nám to doporučí, hele, máš letět 500. No ale pak nám nebude sedět ten druhý údaj o čase a to je time to range, nebo time to go, což je odpočet k waypointu 4, na waypoint 4 to máme 7 hodin 20 minut. Když se koukneme na waypoint 6, tak na waypoint 6 to teď máme vzdušnou čarou téměř 8 minut. No jo, ale my tam máme být až ve 12. minutě. Což zrovna teď je to téměř celých 14 minut. Takže my se někde musíme několik minut zabavit. 6 minut se musíme někde zabavit. Což ale nám Hornet v pohodě propočítává. No, uvidíte sami. Zkrátka dobře, teď budu držet lehce vyšší rychlost, ale můžu držovat stejnou. Ale chci vám teď něco ukázat s tou rychlostí. Na tom finále. Nepsem tady moc na začátku dlouho mluvil. Takže, tak to by bylo nastavení a v klidu můžu držet teď tuhle tu doporučovanou rychlost na waypoint 2. A doletím tam přesně na vteřinu. OK, teď k naší munici. GBU-24 vychází teda z MK-84 z Pumy, takže téměř 2000 librová Puma s téměř 1000-kilová nálož. Tahle Puma typu Payway 3 má lepší křidelka, které možní, že Puma plachtí dále. Tahle Puma teda doletí dále. Téměř je to tak o 3 míle. Než běžně GBU 10. Takže dáme Air to Ground režim. GBU 24 vybráno, máme ji ale zaboxováno, že nám nefunguje, no protože ji potřebujeme přidělit kód
Takže přidělíme jí kód. Jelikož budeme odhazovat standardně, tak do boxu jí kód 6 8 meter a druhé půl je to stejné. Nebudeme tady teď dělat žádné složité nastavování, my máme i složitou misi na čas. Tak a ta Puma má dva druhy navádění. Tím, že je chytrá v tom, jak umí propočítat zasažení cíle. A tady ve dvou režimech tohle umí propočítat. Tady CLR, preplant mode a steering line, straight line, SL. Tohle znamená computed LAR, computed launch, a jsem to zapomněl. Launch acceptable region, což teda v češtině znamená, že to umí propočítat oblast, ve které musíte být, aby se Puma mohla odhodit, a v té oblasti, když ji odhodíte, tak Puma umí namanévrovat, tedy umí zatočit, sklesat nebo víc plachtit na ten cíl. Takže první útok budeme vést na waypoint 3, zasáhneme bunkr a uděláme si to v tom druhém režimu, tedy straight line. Nastavíme roznitku, jedno jakou. Tak quantity 1, multiple 1 stačí. Režim máme CLR SL a kód na laser nastavený a budeme odhazovat pravou. Takže já si nastavím clear, řeknu počítači, hele, waypoint designate na waypoint 3 a na headupu vidíme azimut steering line, která je čerchovaná. Jakmile budeme v zóně LAR, což je zóna, která má maximální hodnotu zde a minimální zde pro odhoz, projde tam taková takový puntík a v té hodnotě LARu budeme za minutu 21 vteřin, tedy time to maximum range, máme režim CLR SL. Tohle to je hodnota zásahu Pumy. Zde máme hodnotu stejnou a pod tím TMR a pod tím máme time on target, myšleno v jakém čase zulu času budeme v maximální vzdálenosti pro odhoz. Ano, takže tyhle ty se neliší záměrně. Liší se záměrně tyhle ty dvě hodnoty času. Tak a na HSIčku máte tu oblast, ten region, Launch Acceptable Region, ve které musíte být, aby ta Puma mohla tamto manévrovat. Tak. Nastavíme laser na armed. Tady se ten trigger spouští mě automaticky. Tady ten laser se spustí automaticky, nemusíte tady manuálně laserovat, i když to mám pro jistotu tady zaboxováno. OK, takže teďka stačí mít jenom v tomhle tom lichoběžníku, to nakonec lichoběžník takový je. Asi jenom narovnám, je to 25 sekund a Puma nám zasáhne v třetí minutě. Zároveň pořád máme, tady ten počet teď nesedí, protože teď je pro nastavený na té waypoint 3. Ale trochu si můžu zpomalit. Tak, vidíte teď tu tečku. A ještě jedna věc, tady je nastavení CLR override. Když byste chtěli házet z větší vzdálenosti, tak můžete dát CLR override. Abyste mohli odhodit dříve, tak zaboxujete tuhle volbu. Tím se nám tahle azimut steering line udělá se z ní úsečka. Tak.
Teď jsme na středu. Jsme in zone, můžeme házet. Laser je aktivní, master arm zvedlý, takže odhazuji, playway. Odhazuji, musím trochu hnout s tím asi cílem. Ach, teď, playway. Já nevím, proč tohle mi dělá. A si nastavím jenom směr autopilota, mě to musím nějak vyvážit. Tak, vidíme, že se mi automaticky i zapl laser. Tedy na videu od Motava Grana bylo vidět, za jak dlouho ta puma dopadne. Tady mi to tak nějak nefunguje. Tak, tím jak ta puma má tyhle ty křidelka vysunovací, tak je vlastně schopná doletět o něco dál. Je taky penetrační, takže na tyhle ty bunkry je ideální. Tak, splasht a tím jsme zničili náš první cvičný cíl. Tak, přehodíme se na výpoj 4 a uděláme se, jakou musíme držet rychlost. Tak, já jsem tam, je to autotroto, takže vidíme, že máme držet 468. Takže, přidáme na 468 a dáme autotroto. Tak, teď je tam. Takže, teď se nastavíme pumu pro režim preplanned. Takže jsme v režimu preplanned a ten se odlišuje od toho, že nastavíme palubnímu počítači, v jakém směru budeme útočit. Takže do toho i směru budeme muset nalétnout, protože tam se nám objeví ten boxík toho LAR-u. Té oblasti LAR. Takže tady máme položku heading true, takže viděli jste na začátku videa směr mostu 331, takže nastavíme CLR heading 331. Enter. Když dám na schvál waypoint 6 jako waypoint designate, tak ještě tam není teda vidět, ale pak se nám tam zobrazí ten boxík. Zatím teda pokračujeme na waypoint 4 a upravíme rychlost na waypoint 4. Připravíme si laser. Tak. Waypoint 4, leďme. Tak je zvláštní, že mi ta rychlost tady stoupá, asi protože letím lehce mimo, tak to se propočítává. Já si nastavím waypoint 5 a natočím heading selektorem na směr 030. Jsem o něco rychlejší, ale to nevadí, hned poslední lek stejně budeme muset přidávat. Tak, teď si něco teda řekneme, když máme chvilku čas, k tomu, proč tam není potřeba zadávat ten ground speed. Protože teď opravdu, když dám waypoint 6, zbývá mi 4 minuty 39 vteřin. Mám tam být v čase 12, tedy ještě nějakých 5 minut 24 sekund. To už není moc, to už je rozdíl 1 minuta.
kterou tady teď naženem, protože teďka letíme mimo. No a jakmile jsem se přepl na waypoint 6, tak tahle ta hodnota stoupla. Ale když já pak zrychlím na těch 500 uzlů, tak tenhle ten čas se mi bude tak zmenšovat, že už nebude tam ta delta toho času odpovídat sobě navzájem. Tedy lepší tam ten ground speed nenastavovat a udělat to tak, že letíte pomalej a necháte tu doporučenou rychlost stoupnout přes tu hodnotu, kterou tam vy chcete přeletět. Přiletět. Takže já zpomalím natolik, že doporučovaná rychlost se začne zvedat. A ono totiž to stejné by fungovalo, když budu na waypoint 6, že jakmile těch 500 už bude málo, tak už tahle hodnota bude taky stoupat, 503, 510. Takže vidíte, jak ta hodnota stoupá té doporučované rychlosti. Tak uvidíte, že pak přestoupne přes těch 500, tak mě dám pak i 6, tak už bude na těch 500. Takže to je celá ta nedodělávka tohohle počítače. Tak, natočím. Tak vidíte, rychlost stoupá přes 500, když dám waypoint 6. Tak mi nestoupe. Waypoint 6, jak to, že nestoupe. Tak, rozdíl. Musím stoupat, vždycky stoupala. Tak, rozdíl. Chybí mi 3 minuty 30. Takže což tak odpovídá? Teď bych měl mít tady 20. Takže furt jsem příliš rychlý. Za 5 vteřin by měly zbývat jenom 3 minuty. Vidíte? Tak, zbývá teď do času 3 minuty, ale já na tom waypointu budu za 3 minuty 14, takže musím zkrátit čas jenom o 14 vteřin. Což se dá udělat snadno. Dohnat tady ten rozdíl 14 vteřin, ale když já přidám, tak přidám jenom o pár uzlů a to mi nebude odpovídat, abych tam přelet k těma 500 uzly. Takže já ještě o to musím zpomalit. Aby pořád ten rozdíl furt byl větší a větší. Natolik, kde se tohle opravdu začne hýbat, tahle hodnota. Takže teď už bych tam měl být za 2,5 minuty, ale zbývá mi 3 minuty. A zvedá se to. To je ten čas, kdy přidat. Takže nejvyšší čas do toho praštit. 18 mil, to je pořád v pohodě, protože ta Puma, dejme tomu, má tu maximální vzdálenost plus minus kolem těch třeba 9 na téhle té výšce. Takže já zrychlím už na těch 520, jak to po mně chce. Srovnám se. A teď, když budu držet těch 521, tak už si budu hlídat ten čas toho rozdílu. Hele, v 30. vteřině bych měl mít minutu 30. No, teďka
zbývá nějaké 3 vteřiny. Ještě jsem pozadu. Ale teď nebudu řešit, teď už budu řešit munici. Takže, přepnu se Weapon Designate. Tak, vidíme tady směr, true, ale bude se tam asi zadávat směr magnetic, takže zase tam mají chybu, CLR, heading, 3, 2, 4. Tak, teď to je ono. Takže tady máme tu LAR pozici, ve které musíme být ten lichoběžník. Tak, mrknem na head-up, za 18 minut bude, pardon, za 18 vteřin budeme v maximálním možné vzdálenosti pro odhoz a vidíme, že jsme time on target, máme 18 vteřin zpoždění, kdy zasáhnout. My tam sice přiletíme dobře, ale máme zpoždění. Takže já ještě kopnu na motoru. Zrychlím. Srovnám. Tak. Čas se nám tady ještě propočet a dávám. Tady vajdy nedávám zase. A se s tím musí pohnout, s tím waypointem, aby to šlo odhodit. Tak, já jsem i vzpomenul, takže teď už na ten waypoint nepřiletíme v tom dobrém čase. A i když možná, že jo, 30 sekund, zbývá 30 sekund, takže ho ještě proletím docela slušně. Tak, lejzuje se. Tak, 5 sekund. Teď včas. Vteřina rozdíl. Tak, proletli jsme taky waypoint v daný čas. A můžeme letět pryč, máme splněno. Doufám, že jste to takhle pobrali. Tak je bručko mi takhle na tom odhozu. Pochopitelně zlobí, musí si pohnout tím flirem, aby mi to vůbec odhodilo, i když to tlačítko držím další dobu, stejně se nic neděje. Každopádně toto byl přílet na čas, oba dva způsoby, jak bys tak zrychlit před waypointem, že musíte zpomalit, protože hold, ta hodnota ground speed, co tam zadáváte, prostě nefunguje. Tak jo, dík za pozornost. Příští týden se třeba uvidíme už ve verzi 2.7.0. Tak jo, čau.